My jsme k vám přijeli teď na taky plně dropstitchovým člunu Tomahawk. Tentokrát je to jednomístný a dvoumístný, který se používá jako kajak, jezdí se tam na kajakových pádlech. Oproti loňsku, kdy už tyhle plavidla vlastně byly prakticky dokonalé, ještě přibyla jedna taková hodně praktická věc. Na poměrně kluzkým dnu přibyl pet, který nám umožňuje to, že si tam můžeme pěkně zapřít nohy a nekloužeme tam, takže jízda je ještě o trochu pohodlnější. Ahoj! A pádlujte s námi!